Dobrý den, vítáme vás u 17. dílu malostranského besedění z malostranské besedy. Mé jméno je Martin Moravec a dnes tu se mnou bude můj kolega Martin Vodenál. Ahoj Vojo. Čau Martine. A my jsme si dnes pozvali člověka, který má takový privilegium a to, že po hodně dlouhé době a poprvé v tomhle roce se svojí kapelou Hromosvod otevřel koncertní turné v malostranské besedě a tím je Ondra Fincel. Čau Ondro. Ahoj Martinové. Ahoj Ondro. Já mám na tebe hned první otázku a ta se týká k tomu vlastně pondělnímu koncertu. 31. května. Ty jsi vlastně s Hromosvodem tady poprvé jste vlastně otevřeli besedu tenhle ten rok. A jaký to bylo? Jaký jsi měl pocity? Protože dlouho se nehrálo. No, byla to vlastně první asi klubovka naše teďka po covidu. My jsme už hráli párkrát venku předtím, ale vevnitř ještě ne. Takže jsme si dokonce dali dvě zkoušky předtím. Bylo to takový, no jako teďka všechno, jako pořád se díváš někam za sebe, jestli to náhodou někdo za 5 minut nezakáže nějakým nesmyslným nařízením, takže to bylo vzrušující. Bohužel jako lidi ještě na to nejsou zvyklí sedět někde v respirátoru a nedat si k tomu pivko, takže jich moc nepřišlo, ale ty, co přišli, tak byli skvělí, takže my jsme si to užili fakt dlouho tady, ještě dlouho potom. To je dobře, to jsme rádi. A na to druhá otázka, vlastně, do které jsme vstoupili, tak bylo, jak jste byli jako nervózní, nebo jak moc jste se na to připravoval a ty jsi tak odpověděl, že jste vlastně si dvakrát no, sedli a bylo. My jako už moc nervózní nebejváme, jak hrajem furt někde všichni. Ale byli jsme takový jako natěšený spíš než nervózní, jasně. Takový prostě jako tyjo, zvukovka, koncert, tyjo, bedňáci ne, ale prostě lidi, jako bar sice zavřený, prostě všechno je to takový teďka úplně, jak když se člověk znovu narodil, no. Sedíme v besedě, ty jsi tady odehrál už hromadu koncertů, dokázal bys třeba odhadnout, kolik jich mohlo být? 50 podle mě, tak jako za těch 15 let s těma spoustama kapel, co hrajou, no, bych řekl. A myslíš, že je třeba nějaký projekt tvůj, se kterým jsi tady ještě nehrál? Já myslím, že snad dokonce i s těma revivalama, s kterýma hraju jenom velmi zřídka, tak jsme tu hráli minimálně s dvěma z nich, s jedním. Možná, že jsme tu nehráli s Lucie Revivalem, ale s tím jsme hráli na Střeláku. Ale jinak se všema těma legendama, vlastně s Lubošem Pospíšilem, Oskarem Petrem, Honzou Hrubým, Vláďou Mertou, to tady všechno. Teď jsem začal hrát Vaškem Koupkem občas, tak s tím jsme tu ještě nebyli. Ale to je úplná novinka. Jo, tak to já doufám, že se s Vaškem domluvím a někdy na jaře bychom tady udělali nějaký koncert. Z hosty, který tady často sedávají na našich podcastech, tak s nima vždycky řešíme nějaký zásadní události, které tady zažili v besedě. Máš ty něco, co je pro tebe navždycky spojený s malostranskou besedou? No pro mě vlastně skoro každý ten koncert v besedě, i když to zní jako kliše, je obrovská událost, i když já hraju za běžných časů, před covidem teda, tak 180 koncertů ročně, tak ta beseda je prostě taková jako fakt domácí. Ještě jsem se teď přestěhoval na Hradčanskou, takže já to sem mám 3 stanice tramvají i tou noční. Takže já prostě tady nemusím řešit vůbec nic, můžu se tady nechat do druhého dne věci a vlastně pokaždý, když tu hrajem, tak je to jako taková společenská událost i pro kámoše. Určitě takový jako hodně zásadní jsou vánoční koncerty Luboše Pospíšela, který tady míváme 27. prosince už jako... Tehdy jsme to zavedli v podstatě tak, jako jsme si jako řekli, tak si zkusíme zahrát, ona si nikdo nepřijde po těch Vánocích a zjistili jsme, že to je úplně naopak, že ty lidi jsou vyhladovělí, nebo vyhladovělí vůbec, spíš jsou úplně plní bramborového salátu a už chtějí si jít poslechnout muziku a stala se z toho taková tradice, že vlastně poslední léta to je vždycky vyprodaný, nebo zase doufám bude. Tak to jsou takový důležitý a pak jsme tu odehráli křty, skoro všechny zásadní křty, schodiště poslední, Hromosvodí taky, všechny vlastně. A pak jsem tu třeba slavil 30. To byl úplně neuvěřitelný koncert, kde tehdy přijeli úplně všichni, co se mnou hrajou, včetně těch legend, všichni prostě přijeli jenom za pivko, zahrát a zaspívat, takže hodně mejdanu, no. No ty jsi mi teď trošku nahrál s tím, že jsi hodně vytížený muzikant, ale ty nejsi jenom muzikant, ale vlastně manažuješ spoustu kapel, ve kterých vystupuješ. Zároveň píšeš texty a jsi vlastně jako velmi aktivní, co se týče nějaký umělecký tvorby. Jak to vlastně vůbec stáváš, nebo zvládáš stíhat dohromady a nejenom s tím vlastně pracovním životem, ale i třeba s rodinou. No, do toho mám dvě děti. Vím, že dneska jsi tady, že máme omezený čas, protože pak jdeš na hlídání, tak jako tohle to jsou vlastně oboje, předpokládám pro tvé priority, ale dá to dohromady je asi hodně složitý. Jo, je to tak, že kdybych nebyl manažer všech těch kapel, tak se to nikdy nedá stihnout, ale já si to vlastně poskládávám tak, podle abych sebe to jako zvládnul já a do toho v těch kapelách, kde jsem postradatelný, tak mám třeba v některých, jako za mě může jet občas Záskok ve Schodišti nebo u Luboše Pospíšila vlastně může jet, Vláďa Merta může jet hrát sám, když nemůžu, takže ono se to tak jako různě vyvažuje a
Teďka se mě na to ptáš vlastně po 9 měsících, kdy jsem se jako 9 měsíců skoro v kuse staral o děti. Takže si musím rozpomenout, jak to bylo předtím. Ale většinou je to tak, že svoje manažerské věci, texty a tak dělám po cestách, protože jezdím hodně vlakem, prostě s kompem na klíně. A hraju večer, to znamená, že na rodinu mám čas přes den. Jasně. Takže můžu odvíst prostě Toníka do školky a můžu s nima ven. A jako dá se to skloubit, ale musí člověk na to dávat bacha, no, aby něco z toho nezanedbával. A byl nějaký moment v této tvý vlastně už dlouhý kariéře, na to, že jsi vlastně ještě docela mladý člověk, a moment, kdy jsi řekl, hele, už jako stačí, už dost, mám toho plný zuby, prostě. Jo, byl ten moment 2019, jsem v listopadu, měl koncert úplně každý den, prostě nějak to vyšlo, že ještě přibyly nějaký projekty a hráli jsme fakt denně. A mně se už jako ke konci toho listopadu jsem si třeba všiml, že se mi trochu někdy klepou prsty, jako, nebo že šáhnu vedle. Že už jsem byl úplně přepracovaný a říkal jsem si, tyjo, já musím dát prostě pauzu v zimě, aspoň měsíc, odjedem někam s rodinkou, prostě, tak jsme dali pauzu. A když skončila, tak začal covid. Takže já jsem si říkal, tak to mám jako za trest, že jsem se rouhal, že mám moc hraní. No. Malostranská beseda měla za svoji etapu vlastně taky takovou pauzu vynucenou, ne teda jenom kvůli covidu, ale z důvodu rekonstrukce, která tady proběhla mezi lety 2006 a 2010. Ty si tu hrával už i předtím za starý besedy, je to pravda? Já si nejsem úplně člověče jistý. Já jsem sem hodně chodil. To jo, ale třeba prostě schodiště jako... tu určitě bylo. Schodiště tu asi bylo, ale já hraju ve schodišti od roku 2007, i s Lubošem Pospíšilem, takže já jsem tu třeba hodně často hrával na klavír ožralej, po koncertech Krausberry, na který jsem chodil jako 18-letý kluk každý první pátek prostě v měsíci. Já tež. Takže já to mám trošičku jako slitý, co ještě, ale tehdy jsem tady podle mě, jako to byl Robert Radosta, že jo, a tahle parta, tak to jsem tady byl jako návštěvník a někdy taky jako novinář vlastně. Pravda. Recenzovat nějaký koncerty nebo tak, ale myslím si, že právě k té kontinuální koncertní činnosti tady došlo až po té rekonstrukci. Uhum. A vnímal jsi nějak to zavření toho klubu, jakože asi se tě zavřela tvoje oblíbená scéna ve chvíli, kdy říkáš, že jsi sem chodil na Krausberry každý první pátek. Bylo to a divný, asi no. Určitě na další koncerty. Vnímal jsi nějak, jakoby, co se s tou besedou děje? Dokázal bys třeba říct, jaký to bylo potom znovu otevření a teď třeba s odstupem 10 let, co už máme otevřeno? Tak já jsem chodil místo toho do vagónu, který je prostě při vší úctě takový jako větší pajzl. Tady to má tu... že jo, historii krásnou a je to i nádherný barák prostě na nádherném místě. A pamatuju si, mě to trošku splývá ještě s tím, když jak byl Martin Kraus nemocný a začali znovu hrát Krausberry, to byly taky jako takový euforický koncerty, ale to asi nebyly, to nebylo to otevření, že jo, teď se mi to už trošičku... To nebylo, Martin vlastně první koncert měl v Akropoli. Jo. Po návratu vlastně a, po nemoci. No. Ale tady pak měl taky takový, pak se vrátil sem. Našviháno. Je to tak. To mi nějak, to mám jako v mysli jako takový jakoby znovu nadechnutí, ale ono to asi už bylo dřív, takže já jsem to vnímal tak, že jako je super, že můžu jít zase do besedy, že jsou tady lepší hajzly a lepší zvuk a tak jako takový to, co jako v 15 nebo 20 vůbec neřešíš, ale když ti je 30 a víc, tak jsi docela rád, že prostě někde je čisto, jako, že to není úplně poblitý a tak. Takže jako rekonstrukce super. Mě by zajímalo, tím, že vlastně jsi manažer a těch kapel, ty manažeš je hromada, jestli za ten rok vlastně, co se nehrálo, kolik se to změnilo, nebo takhle, změnilo se to určitě hodně, ale kolik se to změnilo a mě to zajímá spíš ve spojitosti třeba s Fláďou Mertou nebo s Oskarem Petrem, protože to jsou vlastně legendární jména, s kterýma ty vlastně můžeš působit a jak ta vaše spolupráce tyko jako vypadá, třeba co máte i do budoucna jako naplánovanýho. Já jsem se o ně hodně bál popravdě, protože to jsou všechno lidi nad 70 let. Na to jsem jako narážel trošku, že vlastně oni byli jako hodně ohrožený skupině. Ohrožený a jednak jakoby letargický třeba. Aha. Oskar Petr do toho měl operaci kyčle, ten vůbec nevylejzal, ten ještě furt nevylejzá, ten prostě se ještě pořád trochu bojí. Vláďa Merta naopak prostě ten byl akční, našel si nějaký jako jiný záleby, o toho jsem se akorát bál, aby to nechytil. Na golfu. Každý den jste ho mohli potkat na běžkách ve Hvězdě, když byl sníh. A on to pak taky chytil, ale prostě nějak to dal v pohodě. Takže já jsem jim dost často volal a zjišťoval jsem jako, jestli prostě Luboš Pospíšil mimo Prahu v malý vesničce, prostě zavřený 9 měsíců. Je to takový jako, když seš ještě jako takhle odstřižený, tak měl jsem o ně strach, ale je to super. Zatím to vypadá, že úplně všichni jako jsou stejný, jako bývali předtím a
ačkoliv jim je všem už nad 70, tak máme docela hodně plánů. No. Teďka hlavně takových, že nahrazujeme koncerty už vlastně od prvního dne, kdy to jde hrát, tak já už hraju skoro každý den, i třeba za míň peněz pro míň lidí, ale snažíme se teď fakt hrát denně se všema, protože se bojíme, aby nám to zase někdo nezakázal za měsíc. Nevím, jestli jsem odpověděl na tvoji otázky, ty jsi ještě ptal na plány. No, tak to samozřejmě můžeš taky. Plány, s Lubošem Pospíšilem jsme měli mít velikou vyprodanou šňůru k 70 nám, tak tu celou teďka jako nahrazujem. A Vládě Merta zase, ten má 75, to je taky posunutý. Desky teďka nevydáváme, ty jsme vydali před covidem vtipně, takže šňůry k deskám budou až teď. Jako studiový práce máme všichni dost a teďka bychom chtěli hrát a hrát a hrát, co to bude. No. Takhle prožívali covid teda pánové tvoji kolegové a jak jsi to měl ty? Já vím, že jsi vymýšlel nějaké věci, jak se vůbec jako ke hraní dostat a zkoušeli jste různý projekty. Přibliž nám, o co šlo? Já jsem šel fakt jako přes mrtvoly, že jsem si říkal, já musím prostě hrát nebo jako zdechnu. Takže jednak jsem teda jezdil bytový koncerty, když to šlo, ne v těch jako vypjatých epidemiologických dobách, ale když byly takový ty, když jsem myslel, že už je to dobrý, nebo teď třeba v březnu, tak jsem prostě jezdil, hrál jsem třeba prostě na rozky, já nevím, na rozky manžela, spolužačky z Gimplu, prostě ve sklepě pro 20 lidí, ale tak to asi každý se takhle snažil. Ale teda jako vyškolilo mě to v tom, že já jako nejsem nějaký, že bych někde nevzal kytaru a nezahrál, jako jsem zvyklý hrát u ohně, ale vyškolilo mi to jako v tom, že jsem si říkal, já budu hrát fakt jako všechno, klidně úplně cizí, jako ne Michala Davida, ale že prostě jsem si říkal, musím hlavně hrát, no a pak jsem vymyslel, vlastně jsem si říkal, co těm pořadatelům nabídnout, tak každá z těch kapel může zahrát jeden online koncert, další jsou zbytečný, protože už budou stejný. A tak jsem vymyslel takzvaný online jukebox band, kdy jsem měl, ta obrovská výhoda byla, že jakýmukoliv úplně skvělýmu muzikantu si zavolal, tak on okamžitě řekl, můžu, jasně, jedu, cokoliv. Takže já jsem si vždycky vybral úplně sestavu snů, prostě Matěje Belka, Martina Kopřivu jako nejlepší muzikanty na všech postech. A jsou nějaký pořadatelé, co mi vycházeli vstříc a třeba to byli ochotní zaplatit a u nich jsme si prostě sedli na pódium a hráli jsme, co si lidi psali písničky prostě na přání přes Facebook nebo telefonovali a spolíhali jsme se na to, že budou mít soudnost a nebo jsme řekli, že něco prostě neumíme nebo že to nemáme rádi. A docela to vycházelo, že si fakt lidi přáli věci, které jsme vždycky dali dokupy, takže... Co jste třeba nezahráli? Hele, takový ty novější věci, prostě Marka Ztracenýho jsme nezahráli, protože já jsem říkal, hele, já si to vybavuju, ale neznám text, jako to nedáme. Nebo třeba po Matěji Belkovi chtěli, aby zahrál něco z Kumštu, tak to taky jako nevyšlo. Ale dali jsme vlastně takový ty jako starší věci, no, prostě klasiky, Stony, Beatles, Myšíky, Buty, prostě takové. Tak... A mělo to úspěch? Jo. Bylo to, hlavně to bylo po každý v jiném městě, takže to bylo tak, že se nekoukali jakoby naši příznivci, ale lidi, příznivci jako toho klubu. A jako bylo to super, odehráli jsme jich třeba 7. A byla to vždycky strašná euforie, prostě hurá, pumpa, prostě 5x jsme dali pumpu, na zvukovku jsme přijeli o 4 hodiny dřív, spali jsme tam prostě jako, samozřejmě to jako všichni museli mít test a muselo to být jakoby po všech těch stránkách jako podchycený, ale bylo to takový krásný někam vyjet, no. Když seš u těch testů a vlastně nařízení, který během roku prošly všemožným vývojem, pořád se to měnilo a všichni jsme v tom byli ztracený, tak ty jako manažer ses v tom určitě musel nějakým způsobem orientovat nebo minimálně to zkoušet se v tom zorientovat. Orientuješ se v tom teďkon? Víš, co se smí a co se nesmí? V zásadě jsem třeba teďka, zrovna jsme před chvílí jsem zjistil, že už není ta večerka v hospodách, to jsem třeba nevěděl. Jo, to se některý... v pondělí hodilo, to je pravda. No, to se tady to pondělí fakt, jako my jsme tady vlezli dolů do hospody a furt jsme čekali, jak to, že nás jako ve 10:45 ještě nikdo nevyhodil a ono prostě, my jsme tam byli legálně, že jo, to bylo úplně. Takže sem tam se fakt stane, že ani já nevím, ale jinak jsem to sledoval hodně, i když to bylo na palici a jsem vlastně komunikoval jako s ministerstvem průmyslu a obchodu a jako dával jsem jim nějaký zpětný vazby nebo třeba úplnej CRS, že prostě něco je úplnej nesmysl a snažil jsem se to jako ovlivnit i z téhle pozice. Jako, musel jsem se v tom jako nějak... A hlavně já jsem se snažil podchytit ty pořadatele tak, aby až se začne hrát, abychom fakt začali hrát, aby to netrvalo ještě ten měsíc. Takže já měl první koncert 17. května v ten první den, kdy se smělo hrát venku vlastně. Byl jsem fakt, myslím, že dost jako až otravnej
A možná už se mi některý jako museli mě mít plný zuby, ale já jsem si prostě říkal, musíme a všichni ty muzikanti, který živí, musíme hned začít hrát, aby prostě bylo co jíst. Ty tvoje reakce a takové stížnosti na tom ministerstvu, fungovalo to? Byla tam od nich nějaká zpětná vazba, mluvili s tebou, komunikovali? Docela jo, protože ministr Karel Havlíček, ať je prostě jaký je a za jakou příšernou stranu, tak je fanoušek muziky, chodíval dokonce sem do besedy na Luboše Pospíšila a toho já jsem buď využil nebo zneužil, to nevím, ale prostě on věděl, kdo mu píše. To znamená, já jsem mu vždycky psal jako, co je to prostě za nesmysl, zákaz zpěvu a takovýhle věci, to se to už tehdy, to už bylo stejně jedno to pak, ale pak třeba s tím, třeba jsem tam vykomunikoval, že jakoby do toho COVID kultura byli zahrnutý studenti a důchodci, což předtím nebylo. Oni si vůbec neuvědomovali, že to jsou vlastně jako lidi, kteří ten důchod mají úplně minimální a že všichni tyhle ty, který oni obdivujou, prostě Vladimírové myšíci a tyhle jako, tak jim to bylo jedno. Jejich důchod je legrační, jo. Takže takovýhle drobnosti a teď hlavně s tím rozvolňováním, no. Tam myslím, tak, že jako taky jako na moje slova trochu došlo. Tak to je v celku záslužný, to mi nepřijde jako drobnosti, protože to je oblast, která jako byla vlastně poškozená jako hodně. Tak někdo zase říká, že jako by se s těmahle lidma vůbec nebavil, mě to taky není příjemný, prostě jako líst do kanceláře prostě, já nevím, jestli on je vicepremiér dokonce nebo tak. No. To není prostě opravdu jako místo, kam bych lezl rád, ale říkal jsem si, že jako prostě musíme komunikovat, že to jako není, že jestliže tam je někdo, kdo je ochoten komunikovat a naslouchat, tak prostě to musíme dělat, i kdyby to byl jako, kdyby to byl kdokoliv, jo. Jako tak za Andrejem Babišem bych fakt nešel, to bych se poblil, ale prostě tady s těma lidma se dalo fakt docela normálně mluvit a musím říct, že jako nám i v lecčím nakonec pomohli víc než ministerstvo kultury třeba. Tak minimálně to je dobrá zkušenost. No, to jo. A dobrý kontakt, když se to zase podělá. Kdyby se ti stalo, čistě teoreticky, že by tě oslovila nějaká mladá kapela, co by musela mít pro to, aby si s nima kejbl na tu spolupráci? A myslíš manažersky nebo muzikantsky? V obě varianty by mě zajímaly. No já totiž se furt jako, já furt žiju v nějakém bludu, že my jsme ještě mladá kapela, ale pak jsem si všiml, že jako náš věkový průměr je 40, že už asi fakt nejsme mladá kapela, takže ty řekneš mladá kapela, já si představím vlastně lidi jako je tady Špunt nebo takhle. Ale já jsem si o naší kapele taky ještě do dynamu myslel, že je mladá kapela. Já bych řekl teda ještě trošku mladší. No, ale už taky nejseš mladá kapela, takže jako manažersky bych je odmít, protože já toho mám strašně moc, té práce a jako vůbec nezáleží na tom, kolik bych za to dostal peněz, ale já se snažím, jako svýho času jsem pomáhal třeba Lence Dusilový nebo Buty nebo takovým lidem, ale Michalu Horáčkovi, ale vlastně zjistil jsem, že mě nejvíc baví hrát a že jako i dost fakt moc práce je s tím vlastním manažerováním, takže já nechci jako dělat nic jiného než svoje koncerty, kde budu sám přítomnej. No a co se týče muziky, tak já jako moc nesleduju ty trendy u těch prostě úplně malých kapel, takže já bych se tam asi nehodil. Ani svoji vizáží, ani svýma schopnostmi, ani nejsem žádný brilantní instrumentalista, já jsem spíš takový jako pocitový hráč. Takže myslím, že se to asi ani nemůže stát a proto o tom moc nepřemýšlím. Ale tak jako víš, jak poslech bych si to, třeba bych zjistil, že jsou to úplně super lidi, jako samozřejmě klidně, ale ono bych tam asi vypadal nepatřičně. No, tak to si myslím, že není úplně důležité. To třeba ten, že jo, jak se jmenoval, kytarista Mandraže, Bolan, ten byl vlastně výrazně starší než oni, že jo, třeba o 10-15 let, ale ten jako vypadal tak svobodomyslně, že mezi ní nějak zapad, jako no. To já jako asi už spíš spadám do té, jako navíc jak furt hraju s těma legendama, tak mě všichni řadí spíš jako do té šedivější generace už. Jo, to se mi líbilo někde v nějakém rozhovoru označení Ondra Fencel a LDN, to je hezký. Ano, Ondřej Fencel a LDN. To je dobrý. No nicméně rozpětí hudby, který ty děláš, je vlastně od nějakého komorního folkového písničkaření až po vlastně nářez skoro punkovej ve schodišti. Je nějaký hudební žánr, který tě třeba fascinuje, ale nikdy jsi do něj nepustil? Nebo něco, co pro tebe jakoby není, ale máš to rád? Bluegrass. Já jsem vyrostl vlastně na úplně jako prapůvodně jako malej kluk na Greenhornech a český country a vždycky si to hrozně rád zahraju někde prostě na Mejdanu. Asi bych to vlastně nehrál v kapele, ale mám to rád. A z jakého důvodu?
jako proč bych to nehrál, nebo no. Z jakého důvodu to mám rád? Ne, z jakého důvodu, proč bys to nehrál? Vlastně já bych to asi, já jsem to dokonce hrál, jak jsme dělali ty jukeboxy, tak jsme taky udělali jeden folk a country jukebox. No právě proto, že tím, že k tomu máš takový vztah, tak by měl, jako bych si představoval, že jako se k tomu budeš snažit dostat. Já to vlastně možná trochu hraju nějak záleně, protože každý říká, že i v týmí rockový tvorby je ten kotlík trochu jako znát, jo, takže... To není žádný, že bych si k tomu zavíral dveře vlastně, proč ne, a on pak jako je bluegrass jako druhá tráva a to je prostě no to je úplně pecka. Jako jiná dimenze. Tam bych hrát nemohl, protože tam hrajou lidi, kteří opravdu umějí hodně dobře hrát, tam bych nezapadl. Ale co bylo překvapivé, když jsem jako napsal muzikantům, hele, jedeme hrát do psychiatrické léčebny a máme, a tam jsme měli vysloveně předepsáno, hrajte prostě Nedvědy, Greenhorny, už vyplouvalo Jambi, hrajte prostě ty nejznámější fláky. Tak jsem si říkal, tak s tím mě každý pošle do háje. A skoro všichni tyhle ty Belkové a takhle řekli, ty jo, na tom já jsem vyrost, okamžitě jedu. Jasně. Nebo Ondra Klímek, který je známý z Vltavy a od Třihavky jako brilantní saxofonista, tak říkal, hele, já mám ale pětistrunný banjo, já se super. Na něj tajně učím, já jedu taky. Jo. Jo, je pravda, že tyhle věci se docela vracejí a vlastně jako spousta lidí, kterým je prostě třeba 25 a 20 teďkon, tak se k této muzice jako zase dostává. A vlastně i mám pocit, že se zpátky vrací nějaká ta jako folková a trumpská písnička. Jako... No ona je to strašná díra, vlastně po... Ono to úplně jako vlastně tak jako zdechlo. Proto, tak, proto když se vynoří divoký byl nebo Čechomor nebo, tak, nebo Jelen, tak vždycky všichni, to je obrovská bomba, protože to vlastně Češi jsou zvyklí tuhle muziku jako poslouchat a v sobě mít. A zároveň je taková jako trošku, že to jako smrdí, že prostě ha, country a trampíci, ale ono vlastně, když to někdo udělá opravdu vkusně, tak s tím může dobít. No, já si domyslím, zemičku, já si právě myslím, že jsou trochu pryč takový ty časy, kdy jako bigbeatáci prostě nadávali na kotlíkáře a prostě dělali si z toho jako velkou srandu, jo. Ale že už je to vlastně zase jako téma, který se i dokáže brát vážně. Je to tak, no a my jsme přijeli do Horních Beřkovic, do léčebny, kde hráváme co měsíc s kýmkoliv a ten pořadatel, když jsme dohráli, tak říkal, tyjo, jezdíš sem 15 let, ale tohle bylo nejlepší, co si kdy přivez, prostě. Říkal, no dobrý, hráli jsme Růže z papíru a Růže z Texasu. V momentě, kdy teda neděláš muziku, a, nebo jsi teda, nebo nejsi úplně s rodinou, že byste byli doma, a chodíš hodně na výlety, hodně tě baví cestovat, líbí se mi, že jezdíš vlakem. Kde jsi byl naposled? Teď si toho času vlastně měl dost. Já beru za ty výlety ty koncerty, tím, že jedu vlakem, tak pro mě každý vlastně koncert výlet. Já dost často třeba po tom koncertě tam zůstanu, když je čas a druhý den se tam projedu, jedu vlakem až odpoledne. Jo. Takže přemýšlím, na jakém výletě jsem teďka byl koncertním. Jo, v sobotu jsme hráli na U Kokořína, tak to jsem si, a v pátek byla Nová Paka, takže jsem si tam vláčkama dojel někam do Mšena, dal jsem si prostě 10 kilometrů pěšky na to místo koncertu, což samozřejmě jako předpokládá, že máme řidiče, který mi tam doveze ty cajky, nechodím to s klávesama a kytarou. A jinak jsem, využil jsem teda covid, když se mohlo, jakože jsme hodně jezdili na čundry zase, na což nikdy vlastně vždycky nemůžu o víkendech a všichni kámoši můžou o víkendech, takže teďka byla ta, kdy jsem říkal, hele, můžu jakýkoliv víkend, pojeďte prostě na čundry. Tak no to jsem právě narážel, protože koncerty samozřejmě bývají hodně o víkendech a... No. A tohle si o to říká. Jo, to je klasický problém, který vlastně já mívám taky, že jo, když chci jet do lesa o víkendu. Vždycky kluci pojedete pondělí, úterý, středa jedem. Přesně tak. Nikdo nejede, že? No, a zase tam nikdo není. Hodně jsem jezdil na běžkách, jak se vlastně sjezdovky byly úplně pasé, tak jsem se, a ještě tady byl sníh v Praze, tak jsme pořád i s dětma jako se snažili běžkovat, no, to bylo taky dobrý, dokud se to smělo. No a co tě čeká teďkon, Ondro? Říkal jsi, že už máte hodně hraní naplánovaného. Na co se těšíš teďkon v létě? Předpokládám, že určitě k Vaškovi Koupkovi. Tam jsem doma, no, v Chotěmicích u Vaška Koupka, tam jsem taky mockrát vlastně během covidu byl. Tam vlastně možná ještě nastane zajímavá situace, protože tam jsou koncerty vevnitř a podle aktuálních nařízení ještě vlastně, pokud ty balíčky budou platit ten 5. a 6., tak se bude muset sedět. Podle nějakých kapacit s rozestupama metr, jeden metr nebo něco takového. Máš tohle nějak jako zčekovaný? Já spolíhám na to, že loni to bylo taky tak. Oni furt řešili, co budou s tím dělat a pak se to v ten den, co začala sezona, jak zázrakem prostě uvolnilo. A do toho, když oni otevřou oboje dvoje ty obrovský velatý stodoly, tak se to dá trochu prohlásit za venkovní scénu. No, on je tam specifikovaný, že to musí být jako 75% proudí výho vzduchu nebo něco takového. No, já jsem to včera četl, je to dost šílený. No, jako já si hlavně myslím, že vaše Koubek to číst nebude. Tak tam slavím 47. srpna
vlastně na to se těším. Tam se snažím fakt nahnat všechny kámoše, co mám, ať já jsem tam měl před lety svatbu, to byl úplně nejlepší mejdan všech dob a chtěl bych, aby ty 40 byly něco podobného, že tam fakt přijedou všichni, nedají mi žádný dárky, ale dárkem bude, že tam budou a poslechnou si koncert Hromosvodu a různých kámošů, tak na to se těším moc a na všechny koncerty tam, já se těším na open air, já prostě nejradši hraju venku, když je krásně, takže je toho teď jako fakt v tom, já mám teďka v červnu asi 20 hraní a samozřejmě doufám, že jako proběhnou, že taky leco se nakonec spadne, protože ty pořadatelé prostě nejdřív jsou nadšený a pak zjistí, že ty lidi ještě nejsou jako na to připravený, že ty opatření jsou likvidační, takže uvidíme, co všechno bude a nebude, ale jako tak to asi cítíte úplně stejně, že ještě před 3 týdnama jsme si mysleli, že nebude pomalu nic a najednou to vypadá jako super, no. Ale já jsem už fakt ostražitý, já se radši těším jenom trochu, aby mi pak zase nebylo smutno, no. To je asi dobře, no, protože stát se může cokoliv a jistýho v tuhle dobu není vlastně vůbec nic. No, přesně tak. Ale je to, musím říct, že jako je to rouhání, ale vlastně bylo to zajímavý období akorát tím se zamyslet, co vlastně a jak a co, jako to, že miluju muziku, jsem věděl vždycky, ale třeba teďka, jak jsme teď hráli týden v kuse, tak jsem jako zjistil, že se mi docela stejská po dětech. Mm-hmm. Že prostě jsem jako, že to nebylo vůbec špatný být zase jako dlouho s nima, takže oni si to zase budou pamatovat ze svého dětství jako nějakou etapu, kdy byl táta pořád doma, je to takový jako, jako bylo to na palici, zvlášť, že byly zavřený školky, ale k něčemu to taky bylo dobrý, asi lec, kdo si srovnal priority, ale všechno říkám s tím, že už to nebude, jo, už takový to. Jasně, jo, bylo měl to jsi dobrý. Třeba nějaký myšlenky na to, co bys dělal jinýho, jako nějakou práci? Já bych asi vždycky hrál, anebo něco organizoval jako kolem muziky. Já mám teda vystudovanou novinařinu, takže mohl bych se jako vracet, furt ještě trochu někdy dělám, mohl bych se k ní vracet, ale asi bych pořád se snažil nějakým způsobem prostě být přítomný u té muziky, nic jiného ani pořádně neumím. A do budoucna nějaký sen, co by se ti líbilo, ale do nějakého dalšího budoucna, jako třeba 10-20 let. Já už jako mám všechno splněné, mně se všechno splnilo tak vrchovatě, že jedinej můj sen, aby na moji kapelu Hromosvod chodilo víc lidí, aby jako vstoupila ve známost, ale zároveň si říkám, že nemůžu chtít všechno, že pak už bych měl úplně všechno, takže to je, jako se všema svýma idolama už jsem si tady v Čechách zahrál, prostě mám to krásně hozený, takže sny už jsou splněný a jenom vlastně každý ten další koncert je takový splněný sen pořád. Je to si šťastný člověk. A máš to třeba tak, jakože, já nevím, za 20 let bys chtěl jakoby pořád objíždět republiku s tolika souborama, nebo bys se chtěl někde jako ustálit v jedné partě? Já se asi nikdy neustálím. Mě baví jako na tom, to není tak, že by mě něco nebavilo moc. Mě baví právě na tom, že můžeš pořád jakoby kombinovat a když tě někde sere jeden spoluhráč, tak zase se těšíš na tu druhou kapelu, kde zrovna jako všichni jsme bez ponorky. Je to vlastně, samozřejmě jako hraju s lidma, kteří jsou už prostě 70, takže to nebude trvat věčně, tak pak možná jako víc převáží ta moje autorská tvorba v mojí kapele, nebo teďka občas jezdím sám, to mě taky baví. Ale já to asi vždycky budu mít barevný jako na všech frontách, já jsem takový hyperaktiv a baví mě prostě poznávat nový a nový věci furt, no. Takže asi opravdu nezůstanu u jedné kapely, když to obdivuju ty lidi, kteří dají celý svůj život té svý jedné kapele, no, tak já takovej asi nebudu nikdy. Jo, tak o tobě se to ví, že rád jako zvedáš různý výzvy a nevím, třeba naposled to byl ten konkurs na postklávesáka do Olympiku. No. Co si třeba odnášíš tady z této zkušenosti? Do toho bych nešel, kdyby nebyl covid, že jo, to přišlo prostě přesně, když se všechno zavřelo. Já jsem si říkal, no tak to aspoň se trošku pocvičím na klávesi. Začátky té kapely jsem jako dítě zbožňoval, ty jejich 60. léta. A bylo to jako dobrý v tom, že jednak jsem si teda zahrál jsem si Želvu a Otázky v lekce nikde nestaví, Dynamit a takovéhle věci. A po úplně strašně dlouhé době jsem v něčem soutěžil jako v muzice. To už vůbec jako člověk nezná. To jsme dělali jako, když jsme začínali s muzikou a objížděli různý prostě ty rockfesty do Bříž a tak. Takže to bylo jako vlastně takový, jako jsem byli trochu nervózní, tam najednou v finále 4 klávesisti, všichni strašně namakaný. A bylo to vtipný, no. A jsem rád, že to nedopadlo, protože já vůbec nevím, co bych
Jako co bych dělal, kdyby jsem pak musel hrát jenom v Olympiku. A Petr Janda to tušil a proto to i pak říkal, že se bál, že bych měl Olympik jako pátou kapelu. To byla zajímavá výzva, ale na to bych samozřejmě neměl čas při normálním provozu. To bylo ještě ten úplně první covid, to fakt nikdo nevěděl, jako co bude. Že? Nikdo nevěděl. Jsme byli zavřený na chatě a tam jsem prostě se učil na klávesi Olympik. No. Dobře, no a na závěr já se tě zeptám, kde bys měl vypíchnout třeba 2-3 akce v nejbližší době, na který bys chtěl lidi pozvat. Budou nás poslouchat teď on v pátek, tak zkuze říct. V pátek to znamená 4. Je to tak. Správně. Je to 4. No tak co bych vypích? Tak 21. června tady v Besedě křtíme s Honzou Hrubým naší desku, co jsme natočili částečně tady, která se jmenuje Kouzlo okamžiku. Sean Berry na harfu, Míša Hnátek na perkuse, Honza Hrubý housle a já na Slunovrat, tak to bude krásný. Jo, k tomuto pozvání se připojujeme. No, 21. 6. To bude, co to je? To je vlastně nejdelší den, nejkratší noc, ne? Ten a je den. To pondělí. A je to pondělí, to je krásný den. Vlastně nejlepší. A pak bych pozval všechny do Chotěmic k Vaškovi Koupkovi, jestli jste tam ještě nebyli, tak to je prostě úžasné místo, kde se vyplatí zůstat i díl. A zdaleka to tam nekončí koncertem, vždycky tam hoří oheň a skvěle se tam paří. Tak tam hrajeme asi 4x. S Lubošem Pospíšilem, s Vládou Mertou, se Schodištěm a ty moje 40 toho 7. 8. tak tam prosím vás přijďte nejlíp úplně všichni. Ať to je nezapomenutelný. A pak na podzim máme 2 vyprodaný Lucerna bary s Lubošem Pospíšilem. Vlastně 70. Oni jsou sice vyprodaný, ale jako nikdo neví, jak to vlastně je s těma lidma, co mají koupený ty stupenky za prvý. Jako zní to blbě, ale jako kolik z nich to taky přežilo, tuhletu prostě etapu. A druhá, třeba se stane zázrak a pustí větší kapacitu než 500, kterou tam furt máme, takže možná se to ještě otevře pro další lidi. Tak to je na konci září 27-28. Tak to bude takový krásný. A s Vládou Mertou máme předloženou archu 9.9. 75. To taky věřím, že bude úplně super. Takhle bych to asi shrnul. Tak Ondro, my ti přejem, ať se ti všechny ty koncerty vydaří, ať koncertuješ ještě dlouho a ať ti i ti tvoji spoluhráči vydrží co nejvíc dlouho. A těšíme se na pondělí 21. tady v Besedě a pak na spoustu dalších koncertů, který tady společně zažijeme. Díky, že jsi byl hostem dnešního podcastu, měj se hezky. Děkuju, bylo to fajn a ať je Malostranská beseda a nekonečné koncertování. Děkuji. A já ještě doplním, že tento sen podcast je možný si poslechnout na Facebooku, YouTubeovém kanále a Spotify Malostranský besedy. Jste hodní, že jste nás poslouchali, mějte se hezky a naschledanou.